zajímavý slovíčko povinnost rozebrat si, jestli jste o tom někdy přemýšleli. Co tam slyšíte? Vina. Povinnost rovná se vina. Co je, když je vina? Co přichází s vinou? Trest. Jaký máte pocit, když je trest? Strach, stud, strach. Když je strach dlouhodobě, nebo obecně, víte, co udělá strach? Strach vypne neokortex a my jedeme na ještěrku. Útok, útěk, jenom. To tam prostě nic konceptního nevymyslíte. Nevím, tam nepřemýšlíte. Tam vlastně řešíte, koho zabít nebo kam utíct. Takže bacha. A teď my máme řešení. V naší kultuře jsme si vyvinuli řešení. Jaký je řešení, když nechceme strach, nechceme trest, nechceme vinu? Tak co děláme? Máme jednu krásnou v naší kultuře věc, říká se jí viník. Že jo? Viník je ten, kdo za to může. Počasí, Praotec Čech, Klaus, Zeman, Lidi blbí, Večer, jídlo, knihy, cokoliv. A geniální je to výborná metoda, protože on za to může, já za to nemůžu, já jsem subligem. Pruse je, že on jak za to může, tak on prostě může, ten viník. A když někdo může, já nemůžu. A nemám moc, mám bezmoc. A ve finále mám nemoc. Bezmoc. Ne, moc. Takže vlastně je to celý průser.